Exitus. Čas smrti 15:30. S tátou hrát smrt, není to, nebylo to příjemné, protože aby mě tam oživoval a tak na tom sále pro oba. To bylo velmi těžké, no, jako emočně. Stráňa, Petr Rychlý, všichni mě jako podporovali u toho natáčení. Já jsem tam dělala teda mrtvolu, takže já byla v pohodě, ale bylo to stejně, se mi tam takhle stékala slza, když mi dával pusu, protože to bylo fakt emočně těžké. No. Ale zvládli jsme to tak profesionálně nad ledem, že jo, ale bylo to takové zvláštní, no. Bylo to drsný, jo, ale zase si myslím, že ta Stella má hezkou tečku a ty lidi na mě budou, doufám, v dobrém vzpomínat. Milí diváci, já se s váma jako Stella loučím. Doufám, že neskončíte se sledováním Ordinace, protože vás čeká spousta nových věcí. Tak hezký sledování a hodně štěstí.